Ahoj, já vás vítám u nového videa. No a tady toto je vlastně druhá mise z Halo 2 Uncut. Je to vlastně mise Outskirts a zase uvidím teda, jak to bude vypadat. Tak, nepůjdu přes drůftu, jako klasicky. Tak, já jsem teda zvědavý, jak to teda bude v tom Uncut vypadat. Ta mise Outskirts. Oh, mám... Tyjo, silence tuto SMGčko. Takže to je další novinka. Ty kráso. Jako bere to teda solidně. A toto hraju na normal. Tak nějaké tady. Jo, dual wield nechci. Ale chtěl jsem ještě něco vyzkoušet. Yes, funguje to. Jo, takhle, ty to nemůžeš ani přebít, tak to potom chápu. Low, tak, jinak teda ještě teda děkuju, že jste se teda i podívali, i že jste se i dívali na ten předchozí díl, vlastně, že tam já jsem těch pár zhrnutí asi za to rád. Jako říkám, jako v tém, na tom, vlastně na Cairo Station, vlastně tolik těch novinek úplně jak zase tak jako nebylo. Ale aspoň, ale jako stálo to za to si to asi moc zkoušet, jakože ten level jako nebyl špatný, jako samo sobě. A těch novinek jako nebylo tam úplně jako, no jako těch novinek prostě nebylo tolik. Chat, jo, tu dma. Tady. Tak, pojďte, pojďte. Jako i ta animace nahoru vypadá pěkně, tyjo. Ale hádám, že se to asi nemusel vyloženě oddělávat, tu věž. To asi jsem mohl udělat asi až... Sakra. Až právě vyzabím všechny ty nemáky. Tak, mám je. Tak, nějací je nemáci, nebo případně Sniper Jackal, co? Je tady nějaký? Tak, máme checkpoint. Dobrá, další. Tak, jinak občas tady vlastně nebudu zase u toho tolik mluvit, jelikož je to tako... že se kolikrát prostě se fokusuju na tu hru, takže občas to takhle komentovat nebudu. Sakra. Že furt tam jsou? Jako zatím jako na motion trackeru teda nevidím nic, nebo teda jako žádné nepřátelé? Jo, dobrý, to bude jenom na checkpoint. A slyším Phantom, jo. No jo. Či tam mám víc, jo, mám granáty, ou. Oh. Pryč. OK. Ty kráso. No tak to je jiná palebná síla, ty vole. Tak pomůžeme. Ty kráso, tak to jo? Tak to musím ani já, jako v rámci jakoby nějakého toho loru, nebo co takové, ani rámci tady, co to je, toto je za... za to, za vozidlo, jako, jako za znášedlo, takhle. Vůbec, jako absolutně netuším, to říkám jako upřímně. A jako vypadá, ale vypadá dobře.
Jo, takhle. A klasicky. Ten mi tady. Samozřejmě, že mi tady necháte. To je mi úplně jasné. Tak, tak ti si teda vyšli jako jak na procházce, jo. Jako ti si doma jako vykráčeli jako z toho úplně, jako kdyby se nechumelilo, jo. Ale to jsou ty? To jsou, pokud tady to jsou dialogy právě z toho. Z cutsceny Day at the Beach, kdy vlastně právě je jeden pelikán vlastně z ODST. Vlastně to vlastně byl ten Stacker, Adam. Jakože to jakoby ten velitel té jednotky ODST, to vlastně to byl přímo ten dialog z toho. To si tady to si moc dobře pamatuju. No, vezmeme si klasicky určitě beam rifle tím pádem. Jeden. Tak, tady přijde ta bolest teprv. Ale ne. Nehraju to na Legendary, nebo už jsem byl, jo, dávno mrtvý. Já tady tu část fakt miluju. Jo, tam je. Tak, zkusíme odsnipit všechny. A tam je ještě další, tam je ještě jeden ještě jeden sniper někde. Jo, tam je. Tak mám tě. Kruci. Tak máme všechny. Ale vezmu si beam rifle novou. No máš granát. Tyjo, tam je grán nahoře. Já ti dám. Tak ne. Sosněte si granátky. Někdo další už? Dobrá. Tak kde pak je hotel Zanzibar? Jo, super spavnování ale. Ještě tu. Tak, ještě tady někdo je. Ještě jsem slyšel. Jo. Tak jo. Tak, dostal jsem se teda úspěšně k hotelu Zanzibar. Tak zatím teda beze smrti, to musím jako zaklepat. To se mohl hodit na něho, jenom kdyby jsem nebyl takový křivý. Že ono se to zdá, je na normál, je Halo 2 kolikrát prostě nevyspytatelná jako. Samozřejmě jako to absolutně... jako samozřejmě tady toto je úplně jako jiné kafe, když to hrajete na Legendary, jako to můžu jako potvrdit sám. Z vlastní zkušenosti. Co to střílí? Oh, hele, Shadow. Tak mám je. Ne všechny. Ty kraso. Ale jako vypadá to dobře, jako fakt, jako já říkám, já to fakt tolik teď nekomentuju, protože já prostě jako vstřebávám jako veškeré také ty novinky, co tady prostě jsou, jako to je insane, no, jako. Jako říkám, tady toto jsou prostě věci, které se jakoby prakticky mohly dostat do finální verze té hry, ale nedostali se tam už jako, že to právě jakoby z toho dali pryč. A aspoň jako jsem rád, že to prostě jakoby fakt jakoby ti vložití fakt jako ti nadšenci jako v rámci toho modování, tak to prakticky dali do jakoby dokupy.
jakoby všechny jakoby ty nové věci. Tyjo, si to může řídit, jo? Ale já chci zkusit tu, yes, mami. Tam je raid, jo. Já těmu... Ou, pryč, jistím ode mě. Dobré. Ale jo, je tady ghost, tak to potom jo. Tak vezmeme si určitě ghosta. Tak a teď si jasně užiju s ghostem. Overheat na ghostovinu, tak to tak jako tak. Ty kráso. Overheat na ghostu, jo, tak to jsem ještě ne... Dobře, beru zpět. Tak to potom jo. Počet. To je hezké, tyjo, nahoru tady ta animace. Jaké věže obrané? Ten je smrt... Hej, ten je smrtelné. Ale to není dobré. Ty kra... Dobrá. Ale to asi neprojedu, co? Zkusím to odsunout. Jo. Zkusím to protlačit skrz tohle. Ale to nevím, jestli to vyjde. To mi neříkejte ani bez legrace tady do toho. Dobře, já si myslím, že se ani ke ghostovi ráně nevrátím. Hej, tak tady toto je jako fakt fail, ale no. Dobře, no. Tak tohle je trošičku fail. Já si myslím, že se si to ještě více pokazilo, ještě než to bylo. Jako já chápu, že jste mohl jako načít bez toho jako checkpointu, ale zase nebudu takový ten. Taký puntičkař, prostě to hezky dojdu to po svých. Nebo si rovnou půjčím nového ghosta. Díky, že jsi mi to umožnil. No, tak jsem zase zpátky ve hře. Ou. A zase mi to, nebo ten ghost, jakoby tady v tomto modu bere daleko větší damage a střílí mnohem rychleji. A nebo se to jenom zdá prostě. Nebo se to... Phantom se hádám zničit nedá? Kdyby střílel do tady tě... Ole, počkej, to vypadá nadějně. Sakra, to není dobré. To vůbec není dobré. A co to mají za palebnou sílu tady toto? Já ho chci zničit. Já věřím, že to bude. A ta nic. Tak vezmu si ale nového ghosta. To je jasné, nebudu určitě s tím polo rozpadlým. Tak trošičku se stáhnu. Ale jako ten overheat je trošičku otravný.
Není to také hrozné, ale zase když jakoby vlastně s takovou kadenci jakoby těch střel, tak jako se ani nedivím, že to trošičku stáhli, nebo že tam dali ten overcharge, to se jako ten overheat takhle. Zkusím ještě zničit tady tohletu. Já věřím, že to půjde zničit ten. Dobré, já nebo to prostě kašlu. Tak, zničíme. Vyřadíme. Věži. Jsou to magoři nebo co? Ty kraso, kolik tady je těch elitů, ale. Tak, tady by měl být podle mě nový ghost. Tak, tady ovládá Grant, ale já si ho vezmu. Je to daleko. Dobře, tak jo, vezmu si teda úplně nový. Tak jo. Tady bych to asi už projel. Pokud by tady už vyloženě nebylo nic jakoby nového nebo zvláštního. Tady tu část mám už mě nejradši, jako v rámci tady tohoto. No jo, skvělá. Ale říkám, všechno tady toto, jakoby co jakoby teďkom no, zatím vlastně má za sebou tyhle ty dvě mise, jakoby právě Cairo Station a teď vlastně za chvilku Outskirts, tak to je právě, to jsou jenom prostě prakticky ty první dvě, když nepočítám Armory a Heretic. Jako fakt, jako zatím to vypadá dobře, jako zatím, jako můžu říct, jako že to vypadá dobře, jakoby v tom, že tady jsou právě ty další dovinky, jako víte co. Tady si to klidně, já jsem vyhraju ještě. The Covenant must be trying to regroup. Don't let them. Jo, takhle, takže ty je, ty musíš zastavit ty, jo? Fajn. Takže ty vlastně musíš zabít, aby se vlastně zastavil. Jakoby teda úplně zničit. Tak to je zajímavé. V tom případě. Ty, ale jako berete mi jak prase. Fuha. Tak, mám je všechny. Ale Ghost je úplně už no, ten je úplně vyřazený. Ale stále funguje, to je hlavní. Zase mi to nějaké trošičku delší. Jo. Tyjo, to mi přece neříkejte, ne. Takže asi nejlepší je prostě vyřadit vždycky toho pilota, to já si hádám takový ten základ. Že on je vlastně nekrytý. Ale potřebuji nového ghosta. Jo, takhle. Aha, takže jsem je teda ani nepotřeboval sundovat. Tak jo, takže vzhůru prakticky na další mistra, jakoby do dalšího videa prakticky. Tak jo. Takže máme teda hotové Outskirts. Já si teda myslím, že to teda stalo za to. Já jako viděl jsem prakticky i jako takhle, bylo tam mají ukázané no, vlastně nové to, ta, jak to říct, jako bylo to vlastně ukázaná nová vzdušná jednotka od UNSC, takový ten transporter. No a za mě teda super, já si teda myslím, jako, že to já jsem teda dostal toto, jsou tam vlastně, jako by, jsou tam vlastně, je tam vlastně i předělaný Ghost, jsou tam i přidané nějaké ty nové
věci jakoby skrz jakoby tu v rámci jakoby té mise, některé vlastně nové spavny těch jednotek, takže jako já si myslím, jako, že to zamyslelo za to, jako jako za mě teda, jako teda super, můžu zatím říct, jako, že jsem spokojený, jako maximálně. No a budu se zase těšit na další video. Já říkám, já to nechci hrát prostě sám mimo kameru a pak prostě budu říkat, jo, že to já to jsem nikdy neviděl. Já si to fakt nechávám čistě právě jakoby na průchod jakoby v čistě v rámci toho videa. Já to nebudu, já to nehraju nikde prostě offscreen, já to vždycky si to nechám na tady toto video. Takže takhle, takže tím barem to je pro toto video teda všechno. No a příštím díle se teda vydám na misi Metropolis. Takže já se teda budu, jako já se teda budu neskutečně těšit a dva žajvy. Takže já se sama teda loučím a uvidíme zase u dalšího, a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak se zatím mějte a čus.